celou cestu šlapal s tím, že se tady tohle uskuteční, takže já jsem si to tak jaksi v hlavě promyslel. Já jsem hlavně přemýšlel celou dobu o tom, jestli vám dokážu říct všechno, protože jsem doteď myslel, že jsem jediný, kdo o té cestě ví všechno. Je to omyl po té, co vyšel článek teď v Přerovsko EU. Jestli bys tam mohl kliknout, se poprvé strhla jakási diskuze o mé cestě a já jsem zjistil, že AA ví, že všechno je jen o prachách a je to ubohé. Naštěstí je Fred, který ví, že ubohý je AA. Ale pozor, tohle je klíčové. AA ví vše. To, co je dál, už je nepodstatné. Důležité je opravdu pro mě to AA ví vše. Je důležité najít AA, abych si já upřesnil určité informace. Ale nebudu popírat to, že AA má pravdu, všechno je to jenom penězích a já děkuji samozřejmě vám všem. Můžete si zatleskat, protože jste úžasní za to, že jste mi umožnili opravdu tady to. Tlačkejte to. A teď to trochu připomíná prodej dek nebo něčeho. Tak. Já asi vám ukážu trasu cesty. Vy, kteří jste to sledovali, asi víte, odkud kam jsem jel. Jel jsem z Vancouveru až na Newfoundland. Já jsem čekal celou dobu na Newfoundland. Zvolil jsem to tak, že Newfoundland byl na konci, což vlastně tím jsem si připravil ten rajský zážitek až na konec a to se podařilo. Dál, co tam mám? Ještě bych chtěl upozornit ještě na jednu věc. To, že jsme plánovali tuhle cestu, to je jedna věc, protože já už jsem nasliboval hory doly, ale to, že jsem slíbil, že pojedu do Kanady, jedna věc. Ale tehdy tam seděl můj kamarád Cecil, který tady myslím zrovna není, a Cecil řekl, jestli to ujedeš, koupím ti steak. A já si myslím, pro mě osobně to byl jeden z největších motivačních asi takových těch nábojů, protože ubrat mého kamaráda Jindru Machalíka o 500 korun je prostě neskutečný zážitek. A já jsem na toho Jindru myslel asi tady, ne? Tady a pak už celou cestu, když jsem mu každý den psal zprávu, jsi prdeli. Šetři si těch 500 korun a jak je vidno, prostě vyšlo to, Jindřich opět nepřišel. Ale jako já si svoje samozřejmě, já jenom učil jsem si tady ten náhlavový mikrofon poprvé v životě, takže ho teďka dám pryč, protože vy mě asi slyšíte i tak, že? Vrať mu to žíku. Tak, já ještě v rámci celé té besedy, aby to mělo nějaké gro, hrozně lidí čekalo, že napíšu knížku. Že? Já samozřejmě jsem byl hrozně malinko o toho, abych tu knížku psal. Problém byl v tom, že já jsem si sebou nevezl notebook a nic, jak bych mohl tu knížku jakkoliv připravovat. To znamená, já jsem psal jakési denodenní blogy, které se potom staly prý hojně navštěvovanými, dokonce to přebírala Mladá fronta dnes a bylo to příjemné, nechci to jmenovat. A jelikož se ta knížka jakoby neudála, ale to není jakoby, že by to bylo zahozené úplně do kytek. My jsme se tak nějak rozhodli, že jakmile se udělají ty expedice jakoby 3, takže napíšu jakoby takový trojboj. Protože kdybych napsal jenom o Kanadě, bylo by to 28 stran, já jsem se zhlídl v Dostojevský a chtěl bych to obsáhnout. A jelikož nemám knížku, tak my jsme pro vás udělali na přání některých maminek fotky. Prosím vás, ty fotky si můžete za úplně směšnou sumu 20 korun. Říká se tomu koupit? To asi ne. Prostě si kdyby někdo tu fotku, prosím vás, chtěl si udělat památečný takovej okamžik na dnešní den, klidně, budu vám vyset v obýváku, hnedka, máme se. Tak, já si myslím, že přejdeme na samotnou cestu a já se prosím vás pokusím to nerozvíjet nijak, protože většina kolegů, kteří nějaké takové cesty jezdí,
tak zrovna takovouhle cestu rozdělí na 2 etapy a na podzim jezdí třeba východní Ameriku, pak jezdí se západní Amerikou nějakou besedu. Já, jelikož se dneska snažím to shrnout všechno, bude to asi hrozně narychlo a rozhodli jsme se taky, že vám ukážu co nejméně zvířat na fotkách, co nejméně zelené barvy, protože Kanada je jenom zelené barvě, já nenávidím už dneska zelenou barvu, a že se pokusím vám to nějak tak jakoby zdrštit. Kdyby se vám zdálo, že o něčem mluvím hrozně dlouho, máme na to jenom 1,5 hodiny a pak asi půl hodiny na vaše dotazy, tak vyloženě zvedněte ruku a řekněte, držím ruku. Je to nevadí, je neurazíte. Takže já pomalu přejdu teda asi na to hlavní. Můj odlet. Teď hraje hudba? Máme podkres nějaké? Ne, no. Máme podkres hudby nějaké? Ne. To asi svědlečka má někdo. Tak, prosím vás. Můj odlet. Já jsem poprvé letěl asi tak dlouho se svým kolem. Já bych hnedka u toho mohl říct jako svoji první vtipnou příhodu. A vlastně já se rozkecám hned na začátku, že? Takže já, protože je to vtipná příhoda, tak vám řeknu hnedka na začátek. Tohle je letiště v Calgary, kam jsem přistal po letu z Frankfurtu, a jelikož jsem byl hodně vystresovaný a po dlouhé době sám, tak jsem se ocitnul na letišti v Calgary a zjistil jsem, že mé letadlo z Calgary do Vancouveru startuje, myslím si, že to byl gate B30. A tak jsem šel před gate B30 a do odletu zbývala nějaká půl hodina, než ty lidi vpustí, a já jsem tam teda přišel, a jelikož se na mě všichni dívali a já jsem měl ten pocit, tak jsem prostě odešel někam jinam a vrátil jsem se asi za 10 minut a na B30 už nikdo nebyl. Dveře do takového toho tunelu byly zavřeny a já jsem propadl ale absolutní depresi a poprvé jsem byl 3 vteřiny před brečením. A jediný, co jsem viděl, tak přes to sklo jsem viděl toho pilota, jak si tam rovná ty věci v tom čumáku, a já jsem byl za tím sklem a celou dobu jsem ukazoval, že ještě tu nechali mě. A byl jsem z toho úplně, ale doslova úplně až tam. A nevěděl jsem už, co bych dělal, a tak jsem začal úplně horentně běhat po celé té dlouhé chodbě, která měla několik těch gateů. Až jsem úplně ze zoufalství doběhl k prodavači popcornu a prosil jsem ho, jestli by nemohl otevřít ty dveře. Prosím, ty dveře, které potom vedou k tomu letadlu, kteří lítáte letadlem denně, tak víte asi, která je. Prodavač popcornu, zdá se, že to byla moje první konverzace v Kanadě, se mi snažil vysvětlit, že je prodavač popcornu a že rozhodně nemá klíče od jezdících schodů a od toho všeho. Ale já jsem mu vysvětloval, že začala moje expedice zhruba před 10 hodinama a hned po 10 hodinách jsem doslova v prdeli a nechal jsem si jakoby uletět letadlo. Pak už, když se mnou gestikuloval i pilot a úplně všichni, tak jsem se podíval pořádně na ten gate a zjistil jsem, že jsem na gateu B52. Úplně někde jinde. A tak jsem se vrátil teda na B30, kde všichni pořád seděli a četli noviny. Celou tu dobu sledovali. Proč? Dá se říct, že tam jsem poprvé zešedivil. Můžeme dál. Tohle jsem samozřejmě stihnul. Ano. Třešňový ten. Tohle je Calgary. Tohle je, prosím vás, Calgary ze vzduchu. Tohle je můj první kontakt jakoby s Kanadou. Když tohle vidíte z letadla poprvé, když přiletíte nad Kanadu, tak se vám jakoby udělá špatně, protože já jsem těchto 4 lístků, mě 4 lístky nevadí, ale rozhodně tyhle 4 lístky mi začaly vadit, už když jsem byl ve vzduchu, protože jsem věděl, že po téhle dálnici pravděpodobně možná aspoň malinko pojedu. A ta nekonečná rovina, všechno by bylo jasný, ale pořád jsem byl samozřejmě v klidu. Tohle je můj první kontakt jakoby viditelný s Kanadou. Většinu fotek, prosím vás, které uvidíte, zjistíte, že dělám tohle. Do dneška nevím, proč to dělám, ale asi tím chci vyjádřit, že jsem prostě velmi happy. Jo. Tak. Tohle je po příletu do Vancouveru, tohle je Dana Kleinová, která se mi ozvala přes internet, když jsem žádal někoho, u koho bych mohl předívat 2 dny před startem na celou expedici. Ozvala se mi Dana Kleinová jako kdysi rodilá Češka
a dovolila mi, abych u nich bydlel ve West Vancouveru v nádherném domě u lesa 2 dny. Na to, že mě v životě neviděla, neznala, byla prostě úžasná. Celý 2 dny jsme řešili její rozvod, bylo to úplně nádherné. A to je samozřejmě její dcera. Z tohohle domu jsem tady startoval. Rád bych ještě řekl to, že hned od Kleinových vede asi 16% stoupání směrem nahoru a tam jsem teprve pochopil, jak to bude asi těžké a byl jsem strašně rád, že Kleinovi brzo zašli do domu a neviděli, jak táhnu kolo do 16% stoupání, protože už se toho stoupání jsem si řekl, že bych se na to mohl taky kašlat, že už jsem byl v 2 dny, už by to stačilo. Můžeme? Tam to byli. Takže začínáme Vancouver. Samozřejmě projížděl jsem Vancouverem a ve Vancouveru jsem strávil tady tyhle nádherné 2 dny. Vancouver je prostě, myslím si, že při posledním průzkumu se zjistilo, že Vancouver dostal největší počet bodů jako nejlepší město na pobyt na celém světě, což je, není čemu se divit. Hory, Stanley Park, Pacific, nádherné město na bydlení. Musím potvrdit, že prosím vás vy, kdo už máte plný zuby makarské, Bibione, teď nevím čeho ještě, Rimini, Vancouver. Jedině Vancouver. Vzadu vidíte, jak blízko už je opravdu divočina, ale opravdu reálná divočina, o které se vám až tak moc nezdá. Tohle je centrum Vancouveru a samozřejmě stadion, kde Martina Sáblíková triumfovala několikrát za sebou. Tady asi brousila brusle. Tohle je Lions Bridge. Je to most, který spojuje úžinou Pacifiku s horama, které jsou vyloženě za Vancouverem tady někde v těchto místech. Je váš kamarád. Tak, z Vancouveru, ve chvíli, kdy jsem opustil tohle město, začala Britská Kolumbie. Dá se říct, že Britská Kolumbie, plno lidí tvrdí, že Britská Kolumbie je úplně to nejlepší, co vůbec v Kanadě můžete objevit, já si to nemyslím. Britská Kolumbie je kompletně tvořená skalistými horami a je to prostě takovýto čučavý místo, kdy každý kilometr prostě cesty máte doslova pusu otevřenou. A já jsem ani netušil, jak blízko opravdu divočina může být od tak velkého místa, jak je Vancouver, takže jsem vlastně vyjel kolem řeky Fraser, abych se dostával čím dál blíže až do těch samotných hor. Takže já poprosím o řeku Fraser. A samozřejmě můj odjezd. Tohle je prosím vás Stanley Park, vy asi málo uslyšíte, co říkám. Trochu to připomíná film, myslím, Na samotě u lesa. Já vám samozřejmě řeknu, co jsem říkal, takže já to vím. Jo, ještě jsem měl takový dodatek. Tady šlo hlavně o to, na co jsem se těšil nejvíc. Většina lidí, kteří přejedou Kanadu, se pokusí vytvořit to, co dosáhl už v 80. letech Terry Fox, který tehdy chtěl přeběhnout Kanadu samozřejmě se svým handicapem